už si proto z kanceláře běžte a jděte sebou. Mám to dneska s tím koloukem, ale trvá. Tak běhne! A je pryč. Kde je manžel? Odešel. A neřek tam? Ne, ale prásknou dnes má. Prásknou dnes má. Tak jestli se hned nevrátí, tak... Já si snad něco udělám. Ježišmarja, milost paní. Co je, co se vám stalo? Nic. No, že pláčete. Vy pláčete, tak já pláču také. Tak stole, no tak přestaňte. Vy jste donesla to staní panu Skotovi? Donesla, no. Do kanceláře. Nebylo tam, ale slíbili, že mohu najít. No tak dobře, děkuji vám. Už mě nepotřebujete. Ne, můžete jít. Tak já jdu také do kuchyně. Já a Háška. Ano, je tu pan Scott. Kam žijte dál? Můžete jít dál, pane. Zdvoje, vy pláčete? Co pak se vám stalo? Nic, ale bylo spadu. Prosím tě, Kety, co se zase stalo? Jimmy! Posaď se u nás. Hele, víš co, já nemám čas, já jdu do banky, musím zaplatit 300 dolarů, nezlob se, ale já nemám čas. Jimmy! Dobrá, prosím tě, ale na chvilku. Tak, co je? Víš, že se stalo něco hrozného, tak je to zrozit. No ani se neptej, hochu, ani se neptej. Tak už, ale pro boha, mluv! No ty mi nebudeš věřit, až já ti povím, co se stalo. Tak jste se pohádali, no to je to. No představ si to, on odešel, prásknul dveřma. Kvůli čemu zase? Kvůli tomu obědu, víš, přišel na to. Kvůli jakému obědu? No ty nevíš, že jste spolu včera obědvali? A ty jsi mu to neřekla? No co pak já jsem mohla vědět, že to ví. Proč by to prosím tě neměl vědět? Bylo poledne, že jsme okolo Savoy, no tak jsem tě pozval na oběd. A navíc v Lince známe od malička a ten by proti tomu určitě nic neměl. Tak toho teda asi neznáš, vy ten žádný až hrůza. No tak proč jsi se mnou teda chodila? No asi jsi měla hlad. No já to určitě ne. No, pak s tebou je nějaká zábava. Je, a za to s tebou si člověk užije. Děkuji, že jsi do toho dala. Jo já jsem tě do toho zatáhla, ty jsi mě do toho zatáhla. To si tě už dovidíme, jak se na mě vrhne. Ty ho znám. Tebe, ty o tobě vůbec neví, ty hrdino jeden. Jak to, že? Jenom, že se teda zniký na oběd, já neví s kým. Jak to, že neví s kým? Vilém přišel do Savoy asi 5 minut po tom, co my jsme odešli, no. Proč? No asi na oběd. A vrchní Henry, který zná léta, mě i manžela neviděl nic lepšího, než mu říct, že jsem tam právě obědvala s nějakým pánem, no. Kdyby mi to Vilém řekl hned, tak přišel domů, tak to všechno naprosté v pořádku. Ale on ne. Celou tu dobu byl na mě hrozně miloučký a teprve večer povídá. Miláčku, kde pak jsi byla? Já jsem ti telefonovala, nemohl jsem se ti dozvonit. No, tak já jsem mu řekla, že jsem měla nějaké obstarávání a že jsem si zastavila v lahutkářství a dala jsem si 2 chlebíčky, 1 indiánka a 2 deci portského. No, Jimmy. Jimíčku, kdyby jsi ho viděl, kdyby jsi ho slyšel, to ti byla hrůza, on ti vyslíkal jak policajt, to... Já už jsem nevěděla, co mám dělat, já jsem se mu marně snažila vysvětlit, že si mě ten vrchní Henry asi s někým spletl. No, že mi to nebylo vůbec nic platné, víš? Já... A víš, co mi řekl? Ne. No, on mi řekl... Co ti řekl? Že jsem lhářka! Ale vždycky si mu přece lhá, ne?
se neptej. Ovšem, ty jsi neviděl nic lepšího, než doma říct, že jsme spolu obětali? Já? Ne, já jsem nic neřekl. No ne. Ty moje zlatčko, to je dobře, to je hrozně dobře. No to já ještě nevím, ale jedno já vyhlačím tě. Tvoje žena se to nesmí dozvědět. To by tak rálo, okamžitě jí to řeknu, jak přijde domů to. Ale ne, prosím tě, ona se to nesmí dozvědět, co pak jí neznáš. Ale já nemám si ženu žádné paní, nikdy se mě nemůžu. Tak je budeš mít teď. Lituju, ale já jí lhát nebudu. No tak prosím, prosím. Ale já to popřu. Pro Boha, vytvíjí rozum a řekni Vilémovi všechno dřív, než bude pozdě. Ale právě, že už je pozdě. Když se teďko Vilémovi přiznám, tak už mě nebude věřit, jak ty živou. Dokonce si bude myslet, že ho podvádíme léta. Prosím tě, pochop, pochop. Jestli se to tvoje žena dozví, nebo můj muž, tak já odpřísáhnu při všem, co je mi svaté, že za mnou běháš už léta a do toho stavu jsi mě zatáhl násilí. Pro Boha, děti, já nevěřím vlastním uši, co pak ty nemáš špetku studu? Smůlu. Já mám ukrutnou smůlu, že jsem zrovna včera potkal tebe, víš? Jestli se mi aspoň líbil. Při pomyšlení, že já mám kvůli tobě ztratit Viléma. No to prostě vůbec nepadá v úvahu, víš to? To nepadá v úvahu. Hlavně neplakej, ano. A Jimičko, ty budeš při mě. Ale neplakej, Kety, prosím tě, urovná se to, neplakej. A může... Hlavně neplakej. Nazdar, Jimmy. Vilhelme. Kde se tady vedeš tak brzo? Já jsem se tady zastavil, abych se zeptal, co je nového a tak. Vilhelme, miláčku, ty už ty na mě nedrobíš. Víš, jak se nedrobíš na svoji berušku? Necháš nás laskavě o samotě. No tak, zlatíčko. Hezké, že jste nepřišli. Samozřejmě, pane Harrisone. Promiňte, že jsem
pořádku, abych vám vysvětlil, oč jde. Tady můj přítel, pan Jimmy, se se mnou sadil o 100 dolarů, že nepoznáte dotyčného pána, který včera obejval s mojí paní Pestovec. Ale tady pan Scott, nemýlím-li se. Ano. Pardon, pardon. Říkáte včera? Včera. Posaďte se, kdo si to rozmyslíte. Tak, tady je album našich známých. Dobře si ho prohlédněte. Když poznáte dotyčného pána, dostanete polovičku našich sázek. To je 50 dolarů, že ano? Můžu nabídnout něco pití? Rád. Jimmy? Máme pěknou kost. Je ve svém pokoji. Dobrá.
Ale Jimmy, co ty tady? Jak to, že nejsi v kanceláři? Ale tak nastavil jsem si tady, abych se zeptal ze nového. To by mě také zajímalo. Zrovna jsem potkala pana Kvátra a řekla, že jste včera spolu byli na obědě. No to taky ty mezi tím za mnou nemohla zajít. Nemohla. A proč? Protože obědvala ve stavenci. A s tím? Jimmy ti to poví, prosím, omluvte mě, musím si spalit ještě nějaké věci. On odjíždí? Stalo se něco? Tak pohádali se jako obvykle, to pak neznám. Tak kvůli tobě. Tak jim kvůli mě se budou hádat, prosím tě. No už jsem myslela, že kdyby byla na obědě s tebou. Jistě, se mnou bude Petty chodit na oběd. No, a co na to? Oznamuju ti, že budu ode dneška chodit na obědy domů. Mám ti pospočtu bafu, až pokrkalo se do peníz. Cože tak najednou? Tak jsem se že budeš mít nerost, ale... Jsi tím nejště bych chodil venku, tak prosím. No, no ne. Když mi mám veliká na tu radost. Co je ti? Stalo se něco? Ne, počkej, to by je špatně, viď? Jo, žaludku, víš, z těch hospodských bafů, ale může chodit lidi na dietu. No ne, no na co bys si chodil na dietu? Když tvoje Jiduška tě má moc ráda. Víš co, letím domů a řeknu Korošce, aby ti připravila něco dobrého. Co ti dáš? Něco vydatného. Tak já už letím. Když si promluvím až pak. Kde pan hospod Kátra? Že já do toho stavu je vůbec let. Teď já bych koupil ještě toho. Jsem miláček, nemám klobouk. Klobouk? Mám se ti po něm podívat? Dávej se laskavě o sebe. Ale no tak chvíle. Žádné ale. Kde mám klobouk? Nevím, pane. Ne. Tak se po něm laskavě podívejte. Ale co pak ty dej ti můj? Ne, už to odkrojeme na vědomí! Maria,
Doufám tedy, že tě nepřekvapíme rozhodnutí odejít při Gega. Ale ne, Miláčku. My odjíždíme. My se nikam stěhujeme. My ne, Miláčku, já se stěhuju. Ale to ti udělá. Co je? Klobouk. Jaký klobouk? Já tě nesmím opustit a ty si můžeš jít na oběd první pytom, který se nabane, jo? To je pořádku? No. Ty jsi nebyl nikdy s nikým na obědě, co jste spolu vy? No, to jsem teda nebyl. Opravdu ne. Jo. Miláčku, tak já myslím, že se polepším, ano? Cože? Takže ty se přiznal. Ty se přiznáváš, no prostě. Tak musíš nějak donutit, aby se vrátil. Jak ho mám donutit, když
tady ty děti nejsou. Poslouchej, Kety, co kdybys nějaké adoptovala? Adoptovám? Ale prosím tě, teď ty chce nejlepší udělat všecko sám. No, Maggie, a to na to ten manžel vůbec nepřišel, jo? Ale prosím tě, řekla mu to čtvrt roku poté, co se jim narodil vlastní syn. Maggie, Maggie, no to nemáš, to je tak skvělý, tak ježím do toho nalazit. Ale Kety, prosím tě, vždyť je to jsou pak půl hodiny, co tvůj manžel odešel bez naděje na potomka. Vždyť ty musíš počkat nejméně půl roku. Cože? Půl roku? No, u lidí to trvá 7 měsíců. Roznemohla jsem se.
manžel? Prosím tě, ten jeden den už to vydržíš. Zítra přistane Jorku a večer ho máš tady. No jo, už zítra. To byl tak skvělý nápad. No nic jiného nám nezbývalo. Mně ti to připadá jako celá věčnost od té doby, co Jimmy telegramoval. Přijde. Máš ruka, matka i dítě zdraví. Domhávky ty, ale že to teď už si dáš pozor. Já si neumím představit, že by se mohla ještě někdy zálat. Kdy říkala ta ředitelka z nalezence, že ho přinesou? Zítra ráno. Je týden starý, má 5 kilo. Bože, to musí být svaník. Maggie? Ty se mi asi budeš smát. Ale věříš tomu, že od té doby, co je tady ta kolíbka, tak mě ti tady vevničko tak hrozně krásně. Já se ti na ní 4 hodiny dokážu jenom tak dívat. Maggie, to je krása. To bude nádherný. Maggie, ty jsi zlato. Ty jsi prostě zlato. Že mě zrovna tak. Opravdu? Víš, co jsem řekla, že mu dnes ráno? No to tedy nevím. Každý rok chtěla aspoň jednu. To na to. No. Máte to zlobrávno. Však si ho někdy v noci přemluvíš. A to bylo tvorné. On teď přece chodí na obědy. No vidíš to. Zdáš, že se tady schání, běhá, měl si do hybu kloutit, tam se tady jde strapa kolíčku. Tak co, jsi nás nějakou? Ale jo, jsem. Jo. Ale je krajně nevhodné, aby takovouhle věc zarizoval muž. Ale děti. Říkám, krajně nevhodné. Kojdu má obstarat ženská. Musel jsem vybírat 18. Víte, co to je? Takže já bych chtěl ukazovat... Co? Mlíko. A to mě máte, jo? To je dobrá se vědět švýcarská. To je švýcarská? Víc se přece říká, že ve Švýcarsku mají nejlepší mlíko, ne? Příště si pro kojnou půjdete sami. Jo, hladová. No, jedete, já jsem ještě nevečeřel. Ale děti, no my jsme mysleli, že jsi večeřel v restauraci, když jsi tak dlouho nešel. Ano, ano. Ale víš, to já zavolám na to, ona... Ne, o to si postarám já, víš. No to víš, jako v Savoji to nebude. Prosím tě, Petri, nemluv o tom, já to teď nemůžu myslet. Prosím tě, to je řečí kvůli 4 dolarů. Jo, 4 dolarů. A co z propichní? To mě přišlo na 800, 300 to vrtu a 500 jdete. Pařížský za 800 dolarů. No to je ovšem strašně. Co by potom muselo stát celé tele, že? No, já měl tele si vždycky tak rád a teď se na ně můžu ani podívat. Dobře ti tak, kamaráde, nemáš ti do restaurace vodit vydané paníčky. No, prosím, teď musíš udělat něco ty problémy. Ano. No Maggie si vzala do hlavy, že chce každý rok alespoň jedno dítě. Hloupá by byla, kdyby nechtěla. Co? A to? To říkáš zrovna ty, jo? Jo, jo, to říkám já, protože já ještě to chce zvedat, to chtěla, aby chtěla, aby tady běhali, skákali, aby tady převrátili třeba celý dům z runám, a to by se mi chtěla, víš to, to. Prostě, co tak je najednou, co ti to popadlo? Ani můžu poděkovat taky o tobě. To poplet není hlavně, podkud co hraješ na Viléma, že jo, s tebou to Savo je vůbec les. Ale to teď asi mám zatraceně pozvat. Nic se bude. Ale prosím, ty ženská chce a pán bude pustí. Ženská chce a pán bude pustí, hele, a já to pustím a hotovo. Hotovo. Osička. Ha ha ha!
řeknete Veracruz, přijedu o den dřív, dnes večer jsem u tebe. Thank you.
vyzvali. Ahoj, Milane, jakou jsi měla cestu? Mohl jsem se dočkat. Jak se jí jmenuje? No to víš, měla to těžké. A co jsi? Aha, co pak ten? To je jeho holka. Ty jsi nikdy neviděla kolébku? No je to tak. Tedy jak já si postičnou.
brigety. On má na brigetce takový dělíček, jako mám já. No je, on je celý potopený. Ano. No mojke, to je pak se jmenujeme, co je pak nám říkají. Jimmy. Co je? Jimmy. No co je? Jimmy. Co je? Vilém, já mám špatnou paměť na jména, mě si to v pořádku. Miláčku, to asi od tebe nebylo moudré. To se nám bude plíct, takový jméno, co na něm máš. Dovol. To já jsem prosila tady Kety, aby mu dala takové jméno. No to Maggie vymyslela. Dobře, miláčku. Jimmy není tak špatný jméno. Ale mezi sebou budeme říkat toto. Thank you.
nemůžu, já neumím zapískat. Co pak se moc vidět, že to budu někdy potřebovat? Thank you.
byla doba, vy jste mě neslyšeli, nebo co? Ale ty všechno pokazil. Já říkám, že je to jako druhé lebeky. Nezdáte ti, že to jedno je trochu vaculatější. No. A tak mu řekneme, že přes noc trochu připravu. Kdo zapomněl? Tady má ta slečna ještě ale s bydlíkem. Ty jsem slyšela o své prostíčka, o své pohodlíčkovi, ty.
musíte vzít. Mě to mě vůbec nezajímá. To si ho máme zůstat v prstu, nebo co? No, to nemusí. Tedy to stačí, když dojde na státek tý pradleně. Moment. Ale to potom bude Jimmy taky hodně. No tak ráda se ženeš kluky, no. Ale ty chceš kluky. No. Ale má. No, když si to pomalu psa, nebo to zase zpětlo a se nimi nadáte. Ne, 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 máme vás, tím už jo. Od teďka konec. Nehnu ani prsty, ať se děje, co se děje. Hele, Jimmyčku, ale já bych na tebe byla ošklivá, hodně ošklivá, byla jsem na tebe zlá, ale už to na mě nezlob, ano? Já se nezlobím, ale někam nejdu. Hele, Jimmyčku, vzpomínáš si na to, když jsme byli malí, jak jsme si spolu pěkně hráli? Jo, vzpomínám, jak jsi mohla také dlouho. No vidíš to, na takový věci se přece nezapomíná. No právě, protože se nezapomíná, nejdu. Thank you.
prosím tě, jak se ta ženská jmenuje? Julie! Co? Ano, jo, ano, Julie Činková. Cože, Julie Činková? To je že... Vlášku, co jsi? Jseš nějaká bleda? Ale jenom taková vystrašená, Miláček, víš? Ty ženský. Ježišmarja, to nám se nesmí pouštět. A počkej, ne? Na to je potřeba policejního příkazu. Jasně, já jdu na policii. Oni tam jsou, ale až jdi, tam jdi, tam jdi, tam jdi, tam jdi, tam jdi, tam ne, Milane, Milane, ne. Protože ne? No, protože to není vůbec potřeba. Jak to, že ne? No, protože ono se jí ztratilo mlíko, protože pila. No právě. Ano, ano, Miláčko, ona je totiž notoristí alkoholi, to bude naprosto pořádný, no. Vůbec se netrušil. Ale právě jako to ta ženská, když se bude běhat, to nezdělo na tebe, ne, ale ne, jak pak ne? Včera jsem byl slušný, spořádaný muž. Měl jsem slušné jméno, moje firma skvětala. Duši živýho skota do každé pneumatiky, a teď? Mám duši opišlenou počinem, vraždou. Tak jako Macbeth, kdykoliv se podívám do zrcadla, tak mě mluví, že se štupe pištovou. Ahoj, to
nalískám jenom útek. Pane Jasonová, žál, co ti neodejdu, dokud mi neřekněte. Ona tam není. Tak ona taky utěká. To jsou lidé. Ale počkejte, já vám ještě ukážu, uvidíte. Já tady se všema zatočím. Dovolete koukat a jdu na policii. Prosím tě, o čem ty ještě můžeš přemýšlet?
to může přemýšlet. A podle tebe je všechno v pořádku. Trávíme příjemný večer, příjemnými přáteli, příjemně se bavíme, vypláme se s Milinkama. Prosím tě, pojď. Ty mi nebudete věřit, ale já jsem se na něj tak vytal, že jen úplně ty věřím, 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 aby ho odvezla, věřím. Dneska má s ním umejdu. Doktorže, prosím tě, ty chceš honit teď po věky o půlnoci po Chicagu? Na, odnes ho. Odnes? No, Jimmy? Teda dobrá, já ten kalich hořkost vypiju až do dna. Ať mě třeba zavřou. Ale tam, tam mi dají aspoň najít. Ne, maminka musí odpočívat, tak, dejte, tak, opatrnou.
Dědovi Jimovi dáme. Stejně, Jimmy, já ti povím, že jsi to neřekl, že jsi to celou tu dobu vydržel. Taj. No, se tak vidíme. Že mě bylo přimáň, abych nevím, ty dileme, máš pročata. Máš prostě pevnou vůli. Stejně, mně připadá i Jimmy jako orel. Má ve spálech naše děti a lítá si na sebe. Víš jako orlí. No to ne. Ta postava Napoleon. Jilačku, protože byl by malé, to... Napoleon. Napoleon. Kdo byl to ne? Jimmy. Ty? Jak za to přišel? Asi jo, no tak já. Já mám rád Napoleona, no. O tom nikdy nemluvil, víš? Říkám se s tím rád mluvím. Ale Miláčku, no. Jestli se ti to jméno nelíbí, tak my ho klidně můžeme přeskupat. Ale ne, blázni. Jestliže bude Napoleon, tak je přeci jasný, čím bude. Bude generál, voják, europotřese, na polovně naštvaný. Na planina. Jimmy tě počural z té kruhy. No jo, tak se toho tolik nestalo. To mě zdá, že bude asi pomalý, ale... Nechte to, ukažte, já je uložím. Jimmy, já ti povím. Jsi udělal Jimmyče? Všichni, prosím. Policaj, já mám jen hrnul se na mě, no tak jsi se s ním porval, no. To s náma nemáš vlastně vůbec jednoduchý. No to teda nemám. Miláčku, koupíme Jimovi nový plášť, co říkáš? Ale samozřejmě, Miláčku. Teď mě napadá, co ta Jinková? Ta kojná. No, jo, kojná, jo, takhle. Do vetříta. Zavřeli, zavřeli, tam dostala piratský kazajku a ani se nehne. To říkáš, piratský kazajka, tomu letu, povolil, no. Uklidněte se. A tady je, tady je. Okamžitě mi vidět dětíče. Uklidněte se. Ne, dokud mi ho nevydáte. Ničeva! A víte, co prvé? Podívejte, podívejte, jak vypadá! Hrůza! A vy si souhlasíte? Ne, no tak! Krik, uklidníme se, pojďte tak, tady zhačneme na chvilku, tak, pomaličku, tak, a já hned budu zpátky. Tak mi dává. Pro toho policajta, to ty. Pettingtonová. Proboha vás, prosím, mějte strpení aspoň do rána, ano. Bohužel, paní Harrisonová, není to možné. Prosím vás, manžel si myslí, že jste kojná, víte? Dovolujte. Já jsem pan. Jimmy, já bych si chtěl odskočit. Já bych to...
teď potřeboval... Meky ti to vysvětlí. Žiž, taky zavolíte. Pani Harrisonová chtěla adoptovat dítě. A kromě toho ničema si je odnesl nesvědčan z nalezenice. Ovšem matka dítě se to nepodepsala a chtěje zpátky. Nedá se nic dělat. Ježišmarja, tak kdo se tady zbláznil? Jaká adopce? Jaký nalezenec? Co to má znamenat? Co je? Já jsem si myslel, že jste moji nejlepší kamarádi. Se dopustíte takový lži. Poslední. Tak teda předposlední. Která bude další? Protože ty vidíš z očí, já tě nechci vidět. Ne, Vileme, já jsem se úplně změnila, já jsem úplně jiná, než jsem byla před 8 měsíci, opravdu věř mi to. Co tě věš, pryč ti říkám. Vileme, my jsme tohle smeky všechno vymysleli a připravili a až potom bychom měli svoje vlastní děti, aby ti všechno přiznala a všechno by bylo v pořádku. Podívej se, jestli nepůjdeš ty, tak půjdu já na takovou leští vždycká neskočit. Vileme, tak ty už nechceš Williamka a Napoleonka. Ne, jestli je chceš ty, jak si vyžel tím mamacem, to se s ním jedná v restauraci. To by tak rálo, když tam nepůjdeš, tady zůstane. Když se do toho. Ten mamas, ten gigolo,